Takže čau, tady Andy s novýma videama, který budu dělat. A chci, abyste vybrali vy, na které budete potřebovat. Já mám v zásobě zatím jenom 3 hry. Jsou to Bali, to je nová, to jsem si kupoval, nevím co to je. Takže dneska ho zkouším. Pak to je Minecraft. Třetí bude Wanted a čtvrtý budou Vovka. Teda ne Vovka, pardon. Warcraft 2. Budete mít čas do na nový rok budu ukončovat anketu, tak máte docela hodně času. To by bylo takhle kolem všechno, tady toto je jenom úvodní fighty. Byly úvodní fighty, jinak to maný item používám jenom když se nudím. Tady to je můj záložní svět na zkoušení, bojování a různý takovinky. Draka už jsem porazil, bohužel, teda bohu dík za ty expy. Tak se mějte a pište dolů do komentů ze 4 her, co jsem řekl, které budete chtít. Tak se prozatím mějte. Čau.